Hele, Tranio, Minerva fakt mluví jak Sigma. Ty vole, fakt bys byl takovej weirdo. Upřímně, je mi líto, že kvůli naší love bude Bianca trpět. Jak to? Chceš jí fakt zavřít doma kvůli té toxic girl? A ještě jí zakázat mluvit? To je mega cringe. Tak pánové, rozhodl jsem se. Bianko, jdi domů. Vím, že jí fakt baví hudba, nástroje a básničky, takže chci najít nějakýho učitele, co jí to naučí. Hortenzio Gremio. Pokud znáte někoho s rýzem, pošlete ho sem. Mám rád lidi, co mají skills a na vzdělání svých dcer nebudu šetřit. Tak čau. Kateřino, zůstaň tady, ještě musím s Biankou promluvit. Tak jo, tak můžu jít taky nebo co? Mám si vážně měřit čas? Co mám dělat, co ne? VTF? Tak jdi už k té svojí bábě. Tvoje drama je tak toxic, že tě tu nikdo nechce. No nic, Hortenzio, obě jsou zatím tak louký nezajímavý, že máme čas si chillnout a nechat to být. Naše šance zatím nejsou ani na jednu, ani na druhou. Ale stejně, pro lov k Biance, jestli najdu nějakýho týpka, co jí to naučí, pošlu ho k jejímu tátovi. Jo, Gremio, taky to udělám. Ale mám jednu věc. I když je mezi náma fakt beef kvůli Biance, teď je čas, aby jsme udělali správnej move. Co myslíš? Pojďme jí najít manžela, brácho. Manžela? Ne, ďábla! Jo, fakt. Tobě fakt hraje na nervy, co? Myslíš, že se někdy najde nějaký Sigma dostatečně odvážnej, aby si ji vzal? Ticho, Gremio. I když její křik je fakt intenzivní, pořád jsou tu kluci z RIS, co by si ji vzali i s těma jejíma fakt toxic vlastnostma a ještě by měli cash. To nevím. Ale místo toho, abych se s ní oženil kvůli jejímu věnu, radši bych byl každý den v průšvihu. Jo, to je pravda, jak říkáš, ale jdeme na věc. Teď je náš cíl hlavně jedno. Sehnat jí toho manžela. A jakmile to splníme, půjdeme po Biance. Jasně, to zní jako plán. Kde je ta Bianca BTV?